Ahoj, u mikrofonu Horvy a jeho další video. V tomhle videu budeme pokračovat v jízdě Českou ligou, která přestože svými kvalitami nedosahuje na Premier League nebo La Ligu, je nesmírně zajímavá a troufám si říct, že každým rokem nabývá na své atraktivitě. Dnes budeme jenom malinko negativnější, protože nebudeme objevovat krásy naší nejvyšší soutěže, ale naopak její největší faily, a to konkrétně na přestupovém trhu. Tak pojďme na to, držte si klobouky, za pár okamžiků začnou přestupové cifry lítat vzduchem. Přestupy jsou sakra těžký úkol, a to pro každý klub na světě, a ty české nevýjímaje. Za minimální částku můžete objevit skrytého talenta, kterého lze později prodat za miliony do výhlasnějšího klubu, nebo naopak sadíte na jednu kartu vysokou sumu a hráč poté těžce vyhoří. Fanoušci, média a celá fotbalová veřejnost pak tyto přestupy propírá, hodnotí a mohutně kritizuje. Velký přelom v přestupech nastal před pár lety, kdy bylo prolomeno pravidlo, že český klub nedá za žádného hráče výrazně více než 30 milionů korun. Nejdřív to byl Gino van Kessel, poté Václav Kadlec, který stanovil cenovou laťku do tehdy astronomických výšin. Následoval třeba Vatažilu a konečně přišlo léto 2017, kdy české kluby s vidinou přímého postupu do Ligy mistrů začaly za hráče vyplácet horentní sumy. A musíme říci, že většina z nich se Slávii ani Spartě nepovedla. Nyní se podíváme na 10 nejhorších přestupů, které se za poslední dobu v české soutěži udály. Samozřejmě, že u nás hráli i mnohem horší hráči než ti, kteří se ve výběru objeví, ovšem hráči hodnotím i na základě přestupových částek, výše platu a očekávání, které do nich fanoušci i kluby vkládali. Mimochodem, podle serveru Transfermarkt je dosud nejdražším hráčem české ligy spartianský záložník Nikolaj Stanču, který přišel do Česka v zimě 2018, a to za částku 3,75 milionů euro. Začněme u Ruslana Rotaně. Tento ukrajinský záložník přišel do Slávie jako volný hráč. Měsíčně měl podle samotné Slávie pobírat 410 tisíc korun, což na české poměry není žádná astronomická částka. Jsem však přesvědčený o tom, že si o něj Slávie slibovala mnohem víc. V české lize zasáhl pouze do 7 utkání a připsal si jedinou asistenci. Na druhou stranu mu v té době bylo 35 let, a přestože se mohl Rotan spoléhat na své bohaté zkušenosti, horší už to bylo s jeho fyzickou připraveností. Ruslan Rotan tak byl jedním z příkladů, že příchody vysloužilců ze zahraničí není úplně ta nejlepší strategie, která by nesla ovoce. V zimě nakonec odešel jako volný hráč do Dynama Kyjev, přičemž se s ním Slávie dohodla na ukončení smlouvy a vyplacením 2měsíčních platů. Dále tady máme Ria Mavubu, bývalého francouzského reprezentanta, kapitána Lille a výraznou osobnost celého francouzského fotbalu. Tenhle defenzivní záložník se mimochodem narodil ve Člunu na moři během angolské občanské války. Přestože se pohybuje před stopery a plní si převážně defenzivní povinnosti, vyznačuje se svojí schopností tvořit hru z hlouby pole. Není to hráč typu Kantého. Za Andreje Stramaccioniho dostával pravidelně prostor v základní sestavě. Po odvolání italského trenéra dostával přednost Kulhánek a na hřiště se už Mavuba nepodíval. Možná i kvůli jeho výšce, protože záloha Sparty byla velmi malá a Sparta chtěla střed hřiště vystužit defenzivní věží. Nyní už není součástí spartanského kádru a hledá si nové angažmá. Do Sparty přišel jako volný hráč a navzdory vysokému věku dostal 3letou smlouvu, což opět naznačuje, že je ve Spartě zkrátka něco špatně. Mavuba byl mimochodem mezi částí fanoušků poměrně oblíbený, neboť navštěvoval třeba i zápasy spartianských žen nebo mládeže. Uvidíme, kam se bude ubírat jeho další cesta. Asi nejzvučnějším jménem mezi posilami Slávie byl Dani, portugalský ofenzivní záložník se zkušenostmi z ruské ligy. Do Slávie přišel také jako volný hráč, nákladnější složkou tady stejně jako u jeho kolegů byla jeho mzda. Navzdory tomu, že po konci sezóny odešel do Portugalska, stihl ve Slávii odehrát v české lize 21 zápasů, střelit jeden gól a na dva nahrát. Každopádně Dani přišel také v pokročilém věku a očekávalo se, že jeho přínos pro slavistickou hru bude mnohem výraznější.
i když očekávání naplnit nedokázal. Rozešel se s klubem i fanoušky v dobrém a dohodl se na ukončení smlouvy bez nároku na zbývající mzdu, což vedení Slávie uvítalo. Ukázal tak skvělý charakter, který se v dnešním fotbalovém světě plném milionů jen tak nevidí. Podobný osud ve Slávii potkal Halila Altıntop'a, dvojče slavného Hamita, který hrával i v Real Madrid nebo Bayernu Mnichov. Od hráče, který přišel jako volný hráč z Bundesligy, se očekávalo, že díky svým zkušenostem bude Slávii ve středu pole táhnout, což se mu jako jeho kolegům ve 34 letech nedařilo. Jako podpisový bonus měl podle Slávie obdržet necelých 6 milionů korun. Po půl roce s ním Slávie stejně jako s Rotaněm ukončila spolupráci a Altıntop se vrátil do Bundesligy, tentokrát do Kaiserslauternu. Dalším velkým jménem, které zavítalo do české ligy, byl Mark Janko, vysoký kanonýr, který v minulosti hrával v Portu nebo v Basileji. Měl to být právě Janko, kdo nahradí Davida Lafatu, to se mu však nepovedlo. Mimochodem, i kvůli jeho rodinným problémům. Na hřišti příliš aktivitou nehýřil, byl velmi málo pohyblivý a obecně se do systému Sparty příliš nehodil. Přesto do několika zápasů zasáhl a připsal si po jedné brance jak v české lize, tak v MOL Cupu. A stejně jako když přišel do Sparty z Basileje jako volný hráč, tak stejným způsobem odešel do švýcarského Lugana. Těsně před koncem letní přípravy na minulou sezonu se zranil Lukáš Vácha. Sparta tak začala lovit náhradu na pozici defenzivního záložníka a Georges Mandžek se zdal jako ideální varianta. Mandžek přistoupil do Sparty z francouzských Met za necelých 30 milionů korun. Za tuhle sumu se ale Spartě nevyplatil. Jeho hra spočívala pouze v odebírání balónů a posouvání jich na svoje kolegy v záloze. Navíc operoval na velmi malém prostoru před stopery a pro výstavbu hry byl nepoužitelný. V tu dobu chyběl Spartě hráč jako je Stanču nebo Kanga, který by hru tvořil, přičemž nepočítám Tomáše Rosického, na kterého se Sparta kvůli zdraví nemohla příliš spolehnout a naopak měla spoustu defenzivních záložníků. Postupem času Mandžek ze sestavy vypadl a v zimě odešel na hostování zpátky do Met. V současné době hostuje v izraelském Maccabi Haifa. V památném létě 2017 se poslední 11. posilou Sparty stal francouzský křídelník Jonathan Biabiany, který je velmi oblíbený u některých hráčů FIFA, neboť je vítanou součástí některých týmů díky své rychlosti, jelikož je druhým nejrychlejším hráčem v této známé videohře. Do české ligy vlítnul jako uragán a hned ve svém prvním utkání v Mladé Boleslavi si připsal asistenci na gól Davida Lafaty. Problémem Biabianyho je však jeho neefektivita. Je sice velmi rychlý, ale rozhodně není tím, kdo by královal statistikám gólů a asistencí. Jeho výkony s přibývajícími zápasy upadaly a na jaře byl přeřazen do juniorky. To se mu však nelíbilo a stěžoval si na chování ze strany Sparty u orgánů UEFA, která upravuje smluvní vztah mezi hráčem a klubem. Podle těchto pravidel nesmí být chování klubu k hráčům šikanózní a nesmí účelově snižovat jejich hodnotu, například tím, že hráč trénuje pouze s juniorkou. Hostování Biabiany mu skončilo a dnes působí v italské Parmě. Jediným českým zástupcem v tomhle výběru je Václav Kadlec, který hrál v Ačku Sparty od 16 let. Po svém přestupu do Bundesligy se do Sparty vrátil dvakrát a tyto dva návraty jsou jako nebe a dudy. Poprvé se vrátil do Sparty na hostování v roce 2015 a v pouhých 13 zápasech vstřelil 9 gólů. O rok později ho Sparta za rekordní částku vykoupila z dánského Midtjyllandu za 73 milionů korun. Jeho výkony však byly zklamáním. Nyní už po několikáté laboruje se zraněním a s návratem na fotbalový vrchol to bude mít ještě velmi těžké. Ve Spartě navíc hraje velmi často na křídle, což zkrátka není jeho pozice. A dlouhodobě se na ní trápí. Do výběru přestupových propadáků jsem jej zařadil kvůli tomu, že nedokázal svými výkony prokázat, že si 73 milionovou cenovku opravdu zaslouží. Jedním z nejvyšších propadáků je bez pochyby příchod Gina van Kessela do Slávie. Tento reprezentant Kuraka přestoupil do Slávie z Trenčína na začátku převyšující 30 milionů korun. Nejprve se střelecky prosazoval jak v lize, tak před kolech Evropské ligy. Později však jeho výkony byly spíše zklamáním. Jelikož hrál velmi často na křídle, měl více defenzivních povinností, které však většinou neplnil zcela svědomitě. Od té doby hostoval v Gdaňsku a Oxfordu. Nedávno konečně přestoupil do druhé belgické ligy. Mnoho hráčů,
kteří do Česka přestoupí ze slovenské ligy, to má s prosazováním se u nás velmi složité. A konečně, největší propadák českých přestupů. A vsadím se, že tušíte, o koho se jedná. Zlatou medaili si odnáší jeden z nejdražších hráčů u nás, a to Izraelec Tal Ben-Haim. Tenhle křídelní hráč přestoupil do Sparty za 76 milionů korun. Za celou dobu působení ve Spartě si však připsal pouze 3 asistence a jeho výkony byly často zklamáním. Zpočátku se dokonce téměř vůbec nevracel bránit a v útoku nevyvíjel žádnou snahu získat balon. Přestože se jeho hra diametrálně zlepšila a čas od času se Ben-Haim blýsknul zajímavou akcí, můžeme jeho působení ve Spartě označit za absolutní propadák. V zápase s Jabloncem se navíc vážně zranil a některé zprávy hovoří o tom, že si do konce sezóny nezahraje. Napravit si reputaci tedy bude mít o to více těžší. Tak těhle 10 přestupů jsem zvolil za ty nejhorší. A to, jak jsem řekl, vzhledem k očekávání, výkonům a vynaloženým prostředkům. Vy mi do komentářů napište, jaký jiný přestup v české lize byste označili za propadák. A nezapomeň lajkovat, sdílej video na Facebooku a klikni na odběr, ať už neuteče žádné video z českého ani světového fotbalu. Mějte se fajnově, čau!